Já si myslím, že co se týče rozdílu mezi kolik se platí mužům a kolik se platí ženám, už prostě je to daný už dlouho, že ženy mají ten glass ceiling a že jako když někam narazí, pak už nemůžou dál. A já si myslím, že to je nespravedlivé, protože ženy pracují zrovna tak tvrdě jako chlapy. Já vůbec nechápu, proč se jim dává méně peněz než chlapům.